Vítejte u pořadu, kde se budeme věnovat rokům v Československu. Řekneme si nejzajímavější události, filmy a budeme se věnovat i televizi, umění nebo vědě. V roce 1955 se Československo vedené Antonínem Zápotockým začíná odklánět od masových politických procesů. Vznikla dokonce vyšetřovací komise UVKSČ pro revizi politických procesů pod vedením ministra vnitra Rudolfa Baráka. Ustavená byla 10. ledna 1955 a její činnost trvala do roku 1957. Výsledkem komise bylo zmírnění relativně malého množství trestů udělených v politických procesech v 50. letech. Rudolf Barák byl později uznán zodpovědným za spravedlivý přístup komise k otázce rehabilitací a následně byl odsouzen k 15 rokům vězení pro trestný čin sabotáže a rozkrádání socialistického majetku. V roce 1955 začala akce Návrat. Akci provázela masová kampaň, která slibovala beztrestnost a hmotné zabezpečení emigrantům, kteří se vrátí zpět do vlasti. K tomuto účelu byla založena fiktivní organizace Hnutí emigrantům pro návrat domů. I přes slíbenou beztrestnost byli lidé, kteří se do Československa vrátili, umístěni do v uvozovkách karantény, kde byli vyslýcháni státní bezpečností. Akce se pak několikrát opakovala. Odhaduje se, že se celkem z 200 tisíc uprchlíků zhruba 10 tisíc emigrantů vrátilo. V roce 1955 vzniklo na Letné legendární obludné sousoší Stalina o výšce 15,5 metru. Ujalo se lidové pojmenování pomníku Fronta na maso. Jan Werich jej nazval tlačenicí. Samotná čtvrť Letná pak byla přezdívaná Záprdelí. Po vystoupení Stalinova nástupce Chruščeva, který odsoudil tzv. Stalinův kult osobnosti, se českoslovenští komunisté rozhodli pomník zlikvidovat. Stalo se tak 6. listopadu 1962. Svou roli tak plnil pouhých 7 let. 11. února se uskutečnil první přímý televizní přenos tehdejšího Československa. Hokejové utkání Československo proti švédskému klubu IF Leksand ze zimního stadionu Praha Štvanice. 11. až 14. května bylo Československo ve Varšavě začleněno do vojensko-politického paktu nazvaného Varšavská smlouva. Že se jednalo o nástroj, jak Sovětský svaz ze svých satelitů udělal loutkové státy, dokazuje maďarský případ. Při maďarském povstání v roce 1956 vyhlásil maďarský premiér Imre Nagy odchod z Varšavské smlouvy a vyhlášení neutrality země. Ale po krvavém potlačení povstání bylo Maďarsko-sovětským svazem donuceno zůstat členem aliance. V květnu 1985 byla smlouva prodloužena o dalších 20 let, avšak po rozpadu Sovětského impéria a zániku NDR byla konečně rozpuštěna. Dne 20. června 1955 proběhla jako vyvrcholení oslav 10. výročí osvobození Československa Rudou armádou první celonárodní spartakiáda. Ta se sestávala z 29 skladeb, na nichž vystoupilo přes 1 690 000 cvičenců. Spartakiády se zúčastnili i mnozí bývalí sokolové, kteří přes rozhodný a principiální odpor k tehdejšímu režimu cvičit chtěli a cvičili i v nových tělovýchovných jednotách. Cvičení proběhlo na velkém Masarykově státním stadionu na Strahově. 10 let zní píseň dolinami. Sovětský voják krví platil za ní. A aby mír nám kvetl lučinami, k přísaze lid můj ozbrojil mne zbraní. 4. prosince vzniklo nejmladší město České republiky Havířov, který má dnes kolem 70 tisíc obyvatel. Svým počtem obyvatel je to největší město, které není či nebylo krajským nebo okresním městem. Název města měl odrážet hornictví a původně se mělo jednat o Šachtín. Tehdejší ministr vnitra však dal nakonec přednost názvu Havířov. Co se týče filmu, tak opět vzniklo mnoho skvělých děl. Nyní pomlčme o ostudných propagandistických dílech typu Rudá záře nad Kladnem a pojďme se věnovat tomu nejlepšímu, co u nás v roce 1955 vzniklo. Nejvýraznějším dílem byla jistě Cesta do pravěku režiséra Karla Zemana o partě kluků, kteří cestují skrz historii země až do počátku věků. Film se zapsal zlatým písmem do filmové historie zejména díky na tu dobu revolučním trikům. Pokud vás tento film zajímá, určitě se na našem kanále podívejte. Dívejte na osudy herců z Cesty do pravěku. Odkaz naleznete v popisku tohoto videa. Halo! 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 Pane Mamut, jsme tady do Cesty do pravěku? K
Kdo by neznal pohádku o Bušku z pytle ven, kdy ti v televizi vysílají každý rok o Vánocích, vtipná taškařice o tom, že proti zlu je občas potřeba použít trošku ostřejší prostředky. Za úspěchem stojí nejen výborný herecký výkon Ladislava Peška, ale také skvělí herci ve vedlejších rolích. Josef Bejvl jako chamtivý Hostinský a František Smolík jako pohádkový dědeček. To je vůně. Čichněte si, pane Hostinský. Já nic necítím. Ne. To asi máte rýmu. Film Anděl na horách je pokračováním propagandistického filmu Dovolená s andělem a jelikož pokročil čas, ubylo té propagandy a přibylo zábavy. Druhý anděl tak patří k několika málo pokračováním, které jsou jednoznačně lepší než první díl. Revizor pražských dopravních podniků Gustav Anděl tentokrát vyrazil na zimní dovolenou do Vysokých Tater. Co se vám stalo? Já vám pomohu. Ale nic nepomáhejte a nezdržujte se. Co se stalo? Ale nic se nestalo, ještě jste tady? Běžte, vidíte, že si tady odpočívám jen tak, ne? U stromu. Na co ještě čekáte? Prosím, když se vám to takhle líbí. To je moje věc, jestli si mi to líbí, vy se věnujte ty slečince. Vidíte, jak na to čeká. To není špatný nápad. V roce 1955 již vidíme jisté uvolňování řetězů režimu, i když stále posílal nevinné lidi do vězení, stavěl obří památníky masovému vrahovi Stalinovi, pokračoval v kolektivizaci a pořádal velké propagandistické akce. Jen ten přerod z udušené demokracie do tuhé totality již byl dokonán. Lidé se v novém režimu naučili žít a snažili se najít to málo z radostí, co ještě zbývalo.